Prima, CNN News a Mavar, dámy a pánové. V případu zápasníka Tadeáše Růžičky, který před nedávnem zveřejnil videozáznam, na kterém fackuje bezvládně ležícího muže a k tomu mu sprostě nadává, dnes nastal zásadní zvrat. Policisté ho totiž obvinili hned ze dvou trestných činů. Okay. Za výtržnictví a ublížení na zdraví. Mu tak hrozí 3 roky vězení. Tak co ty na koho tady zkouší frára? Ty vole, Mavare, to nebylo dobrý, co? Ještě s tou omluvou, tyjo, mě mrzí, že se to dostalo ven. Hej, já mám Fight Sport strašně rád. Ale toto byl největší fail, jakýho jsem Mavar mohl dopustit, tyjo. Chcípáku, prober se, Tento video Sprostě člověku nadávat, když je vypnuté, ještě ho liskat, ty a ještě si u toho hrát na Kinga je fakt peklo. Já chápu, že na řepích je to asi normální, ale nemělo by být. Záznam pobouřil a šokoval snad všechny, kteří ho viděli. Je na něm vidět nepochopitelné jednání zápasníka Tadeáše Růžičky. Mladík se sklání nad bezvládným mužem, nadává mu a fackuje ho. Cítně tady, já když jsem koukal na Clash of the Stars s Mavarem, tak jsem mu obrovsky držel palce a když jsem se koukal na to, jak on vnímá, tak jsem ho přejmenoval na Mavar 6 neuronů Růžička. No offense. A ten kluk prostě není nejostřejší tuška v penále, ale myslel jsem si, že není až takhle jednoduchý. Soráč, fakt jako no offense, nemyslím to nějak špatně, ale udělat takovouhle krpu a pak se omluvit stylem, hele, mrzí mě, co jsem udělal a jak jsem se v té situaci zachoval, to ne, že? Mrzí mě, že se to dostalo ven. To je zlý, tyjo. Na koděž, frera. Zápasníkovo chování tehdy odsoudili snad všechny osobnosti bojové scény. Takhle se může chovat jenom s prominutím hovado. To za mě nemá absolutně nic společného bojovými sporty. Je to nemá, no. Ostuda. Každý, kdo má větší IQ než akvarijní rybička, tak to, co tam je, odsuzuje. Chce být frajer, nech se ukáže klietka nebo v ringu. Naopak samotný Růžička se nám k celé věci ani jednou oficiálně nevyjádřil. Tak ono jako k tomu není moc co říct, že? Mimo toho, že ho mrzí, že se to dostalo ven. Sociální síti sdílí jen takovéto vzkazy. Lidi, já motivuju velkou populaci lidí už přes 10 let. To... Markus Hadra, akorát, že tady to možná bude 6 roků za 3 firmy. Nebo spíš 6 roků za 3 facky. To, že čtete bulvár, mediální s***ky, když do dneška nikdo neví, jak to doopravdy bylo. Lidi, jste ovce. Bejt slavný není tak růžový, jak se zdá. Dávejte ara. Neposlouchejte bulvár, nemluvte s bengama a to je vaše cesta. Jenže právě dnes nastal v případ... To normálně Čeklau to zvládl líp, když řekl, že to byla sranda. To jsi to mohl taky zkusit takhle s Mavarem, sorry. ...padu zásadní zvrat. Kriminalisté už stotožnili a i vyslechli poškozeného muže, kterého jsme hledali i skrze média. Následně na základě získaných podkladů zahájili trestní stíhání proti konkrétnímu muži, a to pro trestné činy ublížení na zdraví a výtržnictví, za což mu v případě odsouzení hrozí až 3 letý pobyt za mřížem. Tak ne, dobře. Tak 3 roky za 3 facky, sorry. Případ tak nabírá úplně jiných rozměrů. Souběžně s ním navíc policisté... Tak aby to sedělo do toho Markuse, tak 3 roky za 6 facek. Když teda tak jako motivuje, no. Prověřují i Růžičkův údajný konflikt se 2 dívkami na pražské Letné. Jisté je, že aby kriminalisté mohli zápasníka obvinit, museli nazbírat množství zásadních důkazů, které mají prokazovat jeho vinu. Michal Janotka, CNN Prima News. A to nestačilo, že se u toho natočil. No jasně, OK, dobrý, tam fakt nebylo nikde daný, že zrovna on mu něco udělal. Z facky se velký teátr dělat nebude. Ale jestli dokázali nazbírat data o tom, že v tomhle to měl Mavar prsty, tak sorry, ale to nepatří ke kariéře fightera. Fight na ulici, takhle špatný fight na ulici s takovým špatným výsledkem, nepatří ke kariéře profesionálního fightera. Nepatří, to tam nemá co dělat. Toto patří ke kariéře pouličního grázlíka.
To je všechno. A tam není nic motivačního. Jo. Tam není vůbec nic motivačního na tom. Bohužel. Odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád. Přijď za náma live na stream, čeknout mý kofí. Mějte se, zatím čau.